Výborně, kousíček, tak a natáhni. Děcka, a nesmíte se správně moc dotýkat těch pereček. Nespěchej a zamíř. Nespěchej. Doprava víc trošičku ještě. Jo, je tam. Výborně. Tak, pomůžu. No, natáhni, počkej. Natáhni, nevadí. Super, a polož si to pěkně a natáhni ten loket, jo? Pevně si to chytni. A natáhni ten loket. Natáhni ten loket, nespěchej. Tak, ještě natáhni, to je málo. Ještě natáhni. A do terky, ne do terky. Kousek, no to už bylo hezké. Já nemám. Ne, co? Další. Jak to, že nemám? Každý si měl zajít prošít. Já vím, já jsem si to nenašla. No tak to mi